Vlastně jsem týden zůstal ležet v posteli po té maturitě v depkách, že najednou nevím co, komplexního holiče. Ne jako týpka, který umí výborně stříhat, ale chová se jak kokot. Ale komplexního holiče je extrémní problém. Já jsem nějakej! Přesně. Ale jak si to představuješ? No, ale představuj si to tak, že mi dáš, ty vole, já nevím, 70%, vole. Víš, a jako... A, prostě ale, čůra, a naučím se tady něco a za rok půjdu a otevřu si svůj vlastní návrh. Prostě kámo, ne, no. I proto jsem vlastně tenkrát šel asi i na ten Gimple, protože to je většinou všeobecný obor, kde prostě si nemusíš vybírat. Dělat úplně v 17, úplně tam vidím v těch šandách, ty vole, takový to příště, už jenom do vlastního. Týpek. Jako já v 15, ty vole, jsem měl takovej mindset, že to byla úplná jako katastrofa, takže to ty vůbec nevím, jak bych k tomu jako došel, jo. Myslíš si, že bys jako u toho zůstal v té době, když ještě nebyla takováhle jako scéna? Je to, mě to na jednu stranu úplně hrozně rozčilo, jako jo, protože ale zase jako jo, to je spíš nějaký jako můj problém, protože si říkám OK, že dneska je dost velká výhoda v tom, že když jdeš na kadeřníka, tak už víš, jako kam se můžeš vypracovat. Je to tak? Ale v té době to nebylo. Tam nebylo kam se vypracovat. Hej, čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter. Máme tady další video. Dneska mám speciálního hosta, který je, nebo kterým je majitel a holič zároveň Icon Barbershopu, říkám to správně, David Volevik. Icon Barber Tattoo. A dneska bych se s Davidem rád pobavil klasicky o tom, jak vypadá nějaká holická scéna. Zajímá mě hodně jeho barbershop, do kterého jsem se mohl dneska podívat a který se mi hrozně líbil. Ale nejspíš já bych to asi uvedl tak, že vlastně bylo to strašně narychlo. Davida znám teďka asi 10 minut dohromady. A když jsem přišel do tvýho salonu, tak mě hrozně zaujala jedna věc. Extrémní čistota, působí to velmi luxusně, ale hlavně holiči, který tam jsou a lidi, kteří tam pracují, jsou upravený a působí na mě jako slušným dojmem a to se mi moc často nestává. A hodně máte hezkou jakoby podlahu a krásný jako světelný prostor. Musím říct, že pro holiče je to fakt jako místo, kde třeba já sám osobně bych chtěl stříhat, protože to vypadá fakt jako čistě, moc se mi to líbilo. Bylo fakt pecka. Ale super, to rád slyším, to byl vlastně i ten účel nějakým způsobem vyhovět jak tomu klientovi, tak i tomu holičovi. No, protože jsem právě sám holič, zažil jsem barbershopy, kde jsem měl co dočinění prostě s majitelem, který nebyl holič a nedokázal pochopit ty potřeby toho holiče a zároveň asi i toho klienta. Takže to byl vlastně ten záměr a jsem rád, že to teda slyším. No. Hele, mě by zajímalo, kolik je Davide vůbec? 29, bude mi 30 tenhle měsíc. Bude ti 30, hezky. Mě by zajímalo, jak ses vlastně, protože na mě to působí jako úplně skvělé, protože třeba mě bude 32 za chvilku, ale vidím, že ten prostor je krásný. Zajímalo by mě, jak se kluk, který mu je 29, a možná by to zajímalo i lidi, kteří by sami chtěli jednou mít jakoby svůj barbershop, jak jsi se vlastně k tomu dostal, jak jsi se k tomu jakoby vystříhal a vlastně by mě potom taky zajímalo, jakou roli v tom hrálo to tetování. Ale byla to celkem krkolomná cesta. Já jsem od nějakých, vlastně když jsem tenkrát vyšel na základku, nebo ještě předtím, než jsem jí vyšel, tak jsem přemýšlel nad tím, co budu dělat, kam mám jít. Moje máma je kadeřnice už 30 let, takže tam mi říkala, hele, běž dělat kadeřníka, mě bylo tenkrát 15. Říkala mi, že se jako posrala, já nebudu dělat nějakého kadeřníka, protože v té době to nebylo vůbec jako řemeslo, který bylo nějakým způsobem ceněný. Nějak se o něm nemluvilo, každý, kdo dělal kadeřníka, tak byl vlastně teplej. Jo, úplný tabu, souhlasím. Takže i z tohohle jako důvodu a tenkrát v těch 15 jsem byl prostě dítě, takže jsem jako neměl na to asi ten správný pohled. Takže jsem řekl, že vůbec. Rozhodl jsem se, že půjdu na Gimple, což teda zpětně, nechci říkat, že něco byla chyba, ale možná bych pár věcí udělal trošičku jinak s tím, že bych třeba i na toho kadeřníka jako šel. Ale dobrý, to je to tak, jak to je. Já bych na něj šel taky zpětně, kdybych si tam měl jako by to. Taky jsem šel úplně jinou cestou, no. Takže vlastně jsem šel na Gimple, ten jsem vystudoval a najednou po Gimplu, co jsem udělal maturitu, tak jsem jako nevěděl vůbec, co se životem.
Takže jsem se rozhodoval, jestli pokračovat na vysokou školu, což bylo ze strany jako té starší generace úplně běž, prostě musíš jít na vejšku. S tím jsem se nějak nestotožnil a řekl jsem si, že vypadnu do zahraničí. Takže jsem odjel do Austrálie. Moje máma mě v tom teda jako podpořila. Takže jsem odjel do té Austrálie a v té Austrálii jsem se nějak jako hledal. Po těch dvou letech, co jsem tam byl, tak jsem jako prožil podle mě věci, které člověk tady v České republice prožije podle mě za 10 let. Jako prožil jsem tam toho fakt mraky, ať už jako skvělé věci, tak jako špatné věci. A potom, co jsem se vrátil, tak jsem skočil vlastně po první práci, co mi přišla jako pod ruce. Pak jsem vyměnil zase další práci a až potom jako v nějakých 25 jsem se začal rozmýšlet, že vlastně co chci dělat s tím životem, co mě vlastně baví. Sepsal jsem si na papír nějaký pro a proti, jaký jsem, jaký nejsem. A vyšly mi z toho dvě profese. A byla to barber anebo tater. No a já jsem si řekl, OK, hele, moje máma je kadeřnice, takže by to bylo pro mě nějakým způsobem jako přívětivější. A pojďme to zkusit, no. Hele, napadají mi jakoby dvě otázky. Ty jsi šel vyloženě teda vylučovací nějakou metodou, že jsi řekl, jako, co bys teda jako v tom životě mohl dělat, dal jsi to na papír a řekl jsi prostě, mohlo by se mi líbit tohleto a tohleto. Tak nějak jsem si sepsal na papír, co jsem za člověka, co mě baví a co mě nebaví. A přesně, šel jsem jako tímhle. Takže chápu správně, že nejseš vyučený v oboru. Chápeš to správně, nejsem vyučený v oboru. Takže mě by spíš zajímalo teda, jak vznikl ten úvod do toho, jako do toho holictví. Co byl teda ten první impuls k tomu, že jsi řekl, hele, tak jdu zkusit barbershop, nebo jsi se jako první začal s tetováním? Ten první impuls byl vlastně to, že mě to extrémně sralo v práci, ve které jsem byl, ve které jsem sice byl třeba, nejme tomu, na nějaký dobrý pozici a byla tam viděna toho, že... A to byla jaká práce? Hele, dělal jsem... První jsem dělal v IT rok a půl, kde jsem zjistil, že ta práce mě jako vůbec nebaví a ničí v podstatě, protože sedíš za kompem od nevidím do nevidím a musíš se tam jako neustále vzdělávat. Takže tam nejseš jenom jako osmičku nebo desítku, ale jsi tam fakt 15-16 hodin. Takže to byla ta první práce, tam jsem ale po roce a půl řekl prostě konec a seberu jakoukoliv práci, která mi zase jako spadne do klína. A to bylo tenkrát recepční ve fitku, obepsal jsem fakt X firem přesně a odepsali mi tady z toho, že jako proč chci jít na pozici recepčního, že mám životopis úplně jako úplně jiný směr a že jestli nechci jít na lepší pozici. Tu jsem vzal, tam jsem se nějakým způsobem vymakal za nějakou chvíli a postupně jsem věděl, že se tam v té firmě můžu dostat jako fakt na dobrou pozici. Ovšem mě tam bylo jako x dalších věcí, proč ne, prostě mě to nenaplňovalo, takže jsem jako si řekl, hele, už se prober a dělá to, co tě může naplňovat. To je super, protože já jsem měl něco úplně jako obdobného, takže mi to připadá spíš jako úplně úsměvný, že jsi to měl vlastně prakticky skoro stejně jako já. A zajímalo mě, jestli jsi měl taky to v sobě, protože já jsem vždycky chtěl něco dělat a na 100%, aby mě to bavil a nevěděl jsem celou dobu jako co. Měl jsi v sobě taky takovou tu prázdnotu, jako že jsi byl úplně nešťastný z toho, že nevíš, co máš v životě dělat a hrozně rád bys něco dělal jako naplno? Měl jsem to a hned první moment, kdy to začalo, tak bylo po té maturitě. Já jsem odmaturoval, měl jsem z prdele kliku, ale odmaturoval jsem prostě a vlastně jsem týden zůstal ležet v posteli po té maturitě v depkách, že najednou nevím co, protože máš celý život, jsi v nějakém jako režimu, jsi v nějaký jako krabici, prostě víš, že tam musíš přijít a že tohle jasný, musíš... škola, jídlo, nějaký přesně. Koníček, něco. A najednou nemáš jako co, nevíš co. A vlastně od té doby se to nějakým způsobem táhlo, protože jsem, i proto jsem vlastně tenkrát šel asi i na ten gimpl, protože to je většinou všeobecný obor, kde prostě si nemusíš vybírat. Jasný. A řekl jsi, že se třeba rozhodneš jakoby po tom gimplu, kam potom proješ. Přesně. Takže od té doby se to táhlo a jo, jako, jak říkáš, no, byl jsem takový jako ztracený až do té doby, než jsem vlastně přišel na to, nebo až do té doby, kdy jsem možná i prošel tou Austrálií, tím, co se tam všechno stalo a vlastně možná jsem musel jako dozrát trošičku jako do toho věku, kdy si řekneš a dost prostě.
Myslíš, že kdyby si šel teďka třeba plásnout v těch 15 na toho kadeřníka, že by si u toho zůstal, anebo by se v té době na to vysral, protože přesně ta jako nálepka toho korkluka byla taková, že každý je tam prostě buzík a dostaneš prostě 50 korun za stříhání, bude stříhat báby a vole dělat trvalý. Myslíš si, že bys jako u toho zůstal v té době, když ještě nebyla takováhle jako scéna? Protože já si pamatuju, to je jako, tak dejme tomu, že to je nějakých, u mě nějakých 17 let dozadu a tady byl holič za, v Ústí třeba, byl holič za 80 korun a tečka, jako jo. A všichni, co byli jako holiči, tak stříhali někde za ty vole za 13 hrubá jako ženský, úplně někde v obchoďáku. Byl clear jedinej vlastně nějaký, jakože takový ten lepší za 2 kila. Ale jako jinak nic nebylo a pro mě to byla taková jako profese. Já tam nešel z důvodu, přesně to, co jsi říkal, že já jsem si říkal, ty vole, nebudu dělat holiče jak nějaký úplný vágus. Nebo ne, v té době to byl kadeřník, ani neexistoval holič prostě. Jako. Jo, jo. Ale myslím si, že kdybych tenkrát začal třeba v těch 15 a měl jsem nikoho, kdo mě v tom podporuje. A, takže mámu třeba. Třeba mámu a dokáže mi říct, hele, asi nikdo nedokáže předpovídat nějakou budoucnost, ale dokáže nějakým způsobem odhadnout ten trh a říct mi jako, hele, myslím si, že když u toho zůstaneš a budeš tvrdě makat a samozřejmě s nějakou mírou a budeš se snažit, tak to tu budoucnost má. Jenomže v té době, když prostě někdo byl kadeřník, tak mi přijde, že prostě to nebyla vůbec jako ceněná profese, vůbec to jako... Úplně podřadná. Podřadná profese. Jak v Mekáči, kdybys dělal jako svým způsobem. Přesně. A, ale přesně, vidíš ty lidi, kteří začali tenkrát, v těch, dejme tomu, 15, jsou samozřejmě i lidi, kteří začali a jsou jako v prdeli, jako, že nic nedělají dneska. Ale vidíš ty lidi, kteří v těch 15 začali a opravdu měli tenhle ten mindset toho, že to jako půjde. A dneska jsou jako tam, kde jsou. A je to i tou praxí, je to i tím, že fakt vydrželi a... Hele, ale ono totiž, mně totiž přijde, že je to taková jakoby souhra podmínek, jo? Protože v té době, jako já v 15, ty vole, jsem měl takovej mindset, že to byla úplná jako katastrofa, takže to ty vole, vůbec nevím, jak bych k tomu jako došel, jo. To začalo až tak někdy třeba v 18, když jsem se začal číst nějaký knížky jako osobním rozvoji, jak přemýšlet a nějaký jakovýhle věci. Ale v té době já jsem byl teda ztracený a přijde mi, že dneska je dost velká výhoda v tom, že když jdeš na kadeřníka, tak už víš, jako kam se můžeš vypracovat. Je to tak? Ale v té době to nebylo. Tam přesně. Nebylo, kam se vypracovat. A za to jako cením mnohem víc ty lidi, kteří to fakt jako vydrželi. Už v té době. Jo. Ale jako kdyby mi bylo dneska 15, věděl jsem, že tohle jako chci dělat, tak si tu školu 100% zvolím. Nejenom, ne kvůli tomu, že by mě tam asi něco naučili, ale spíš kvůli tomu, že už prostě seš v tom prostředí a že máš kolem sebe ty lidi a že můžeš potkat třeba i v těch 15, už dneska můžeš potkat 25-letýho týpka, který ti opravdu je schopen jako pomoct, je opravdu schopen jako ti nějakým způsobem poradit. A tenkrát mi přišlo, že ta doba se vyvíjí, tenkrát mi přišlo, že si fakt musel dřít jenom sám za sebe prostě. Hele, mě teďka napadá jedna věc, protože třeba mluvíš o tom, že kdyby se začal v 15, tak už seš třeba najetej. Dokáže si představit, že ta Austrálie a nějaký ty zkušenosti, které si na čase jako pozbíral, by ti dneska jako tak chyběly, že by ti to přišlo jako líto, že to vlastně nedopadlo, že bys vlastně byl rád za to, že nakonec, že jsi tam nešel na ten učňák, protože si třeba v Austrálii nebo v tom IT nebo tím životem nabyl nějaký zkušenosti, které by ti jako dneska chyběly. Víš, že bys si třeba musel vymazat. Dneska OK, tak byl by si vyučený, měl by svůj salon, ale nikdy bys nebyl v Austrálii, nikdy by si nezažil IT ani v ostatní takovýhle věci. Myslíš si, že tam byly pro tebe stěžení věci, ze kterých dneska fakt jako čerpáš? Rozhodně tam byly pro mě stěžení věci, rozhodně bych jako neměnil. Teoreticky, jak se tady bavíme, tak právě já to spíš směřuji jako k divákům, kteří třeba chtějí jako začít stříhat, tak jim doporučuji prostě, aby na tu školu šli. Jo. Ale já na své cestě bych to jako určitě neměnil, protože opravdu jsou tam ty stěžení body, kdy si myslím, že kdybych tím neprošel a nenabil si tu držku, tak si ji nabiju třeba mnohem zásadnější věci, nebo už jsem ve fázi života, kdy už prostě si tu držku jako nabít úplně nechceš, jako protože tě je skoro 30. Jasný. A nechci začínat zase znovu. A nechceš, jakoby, no to úplně ne, ale protože vím, že člověk může vybudovat něco i za rok oproti někomu, kdo to buduje třeba 10 let. Takže
Teď jsem asi ztratil nit, ale určitě bych neměnil, jsou tam ty stěžení body, který, díky kterým jsem tam, kde třeba jsem. Protože já de facto, když vezmu jakoby ty šitový práce, kterýma jsem prošel, tak jako mě to strašně formovalo jako, jako člověka. A zase, jo, je mi za chvilku 32, jo, jsem vlastně v tomhle období, nebo v tomhle odvětví, jsem jakoby svým způsobem starý, protože to dělají kluci přesně, kterým je 15, 16, 17, 18 a jedou pecky, jedou hele, fejdy, účesy a jenom si říkám, ty pičo, tyhle, to je prostě jako, jak když to vezmu oproti ním, tak já se jako vidím, jak oni mají obrovský náskok, přesně třeba plácnu, co se týče času, že mohli už od učňáku si brali lidi třeba, já nevím, domů, nebo mohli za nima chodit a mohli to jakoby testovat a pak přijdeš už v 19 a co je, jsem frajer, mám 4 roky odstříháno, ale na druhou stranu, já kdybych vlastně jakoby neprošel tou svojí cestou, tak bych vůbec jako k nějakým věcem bych se vůbec nedostal a myslím si, že možná bych to práci jakoby ani nedělal, nebo bych ji nedělal s takovou vervou, protože přesně jak jsi říkal třeba s tou Austrálií, že jsi zažil jak dobrý, tak špatný, tak mně přesně přijde, abych to popsal teďka správně, že nějaký, mně vlastně přijdou ty kluci, který tohle nezažijou, strašně ochuzený o náhled do jiných profesí, protože oni plácnu, jo, tak je mi teďka 15, jsem vole nějaký six liter, co jde teďka vole na školu a říkám si, jo, dobrý, budu stříhat, vezmu si nůžky, vole, udělám salon a jdu jako do biznisu, ale mně přijde, že vlastně ty v uvozovkách, ty šitový práce mě hrozně formovaly třeba k úctě k nějakým, jakoby, k nějakým lidem, to, že jsem viděl i jakoby jiný životní příběhy, přímo, že jsem v nich byl jako zainteresovaný, jsem třeba probíhal fabriky, vím, jak to funguje ve fabrice, nemám jakoby žádný zkreslený o tom představy a hlavně vím, že není normální přijít do práce a hned dostat 4-5, jakože je umím stříhat prostě. Jasný, přesně. Když si vezmeš dneska 18-letýho týpka, tak máš jako dva druhy. Převažuje ten jeden druh a to je ten, že stříhám 5 let, vole, posrte se ze mě, jsem jako master. Pak máš týpky, které jsou pokorný, dejme tomu nějakým způsobem, a tu práci dělají, protože je to prostě fakt baví. A díky tomuhle, to, že jsem prošel přesně tyhle ty shit práce a to, že jsem byl v té Austrálii a to, že jsem si nabil nějakým způsobem držku, tak dneska si opravdu vážím téhle tý práce, tý, toho jako řemesla. A to si myslím, že právě postrádají tyhle ty 18-letý kluci, jak si říkal, protože prostě ničím neprošli a rovnou skočili prostě do... A je to jakoby normálka prostě. Je to jakoby normálka prostě, přesně. A i to, že prostě přesně přijdou a v 18 rovnou jako skočí a mají 4-5, jako. To je jako super. Ty hele, já jsem začínal nějaký jako 12 čistýho a úplně, ty vole, říkám, úplně dobrý, ty vole, úplně, budu mít pro sebe, ty vole, 9000 měsíčně dám našim dvojku na nájem a čágo bágo, no, jasně, no jasně. A právě, že i někteří tyhle ty týpci jsou takový, že jako 4-5, vole, no, ty, já chci víc, víš co, jako, jasně, jako, to není jako... Je to, mě to na jednu stranu úplně hrozně rozčilo, jako jo, protože... ale zase jako jo, to je spíš nějaký jako můj problém, protože si říkám OK, jako pokud umíš a pokud seš jako dobrý člověk, ty vole, klidně, když za to stojíš, ty vole, plácnu, něco tady vystříháš, no problém, rád ti to dám. To je přesně těch pár procent, o kterých jako mluvím. Ale moc to takhle není asi. Není to tak vůbec, jako téměř vůbec, jako najít dneska komplexního holiče, ne jako týpka, který umí výborně stříhat, ale chová se jako kokot, ale komplexního holiče je extrémní problém. Ty seš majitel barbershopu, vlastně máš to z první ruky. Stává se ti, že za tebou plácnu. Někdo takovejhle přijde nebo ti napíše, ty si řekneš třeba, hele, tenhle ten člověk vypadá celkem relativně fajn a potom se ten člověk buď to jenom ukáže, anebo jakoby jde na nějaký zkušený den do toho kolektivu a řekneš si kvůli něčemu ani omylem. Stává a je to vždycky kvůli chování. Jako, dej nějaký příklad typického chování takovýhleho nějakého dileňáka, který k tobě přijde a ty se okamžitě řekneš, na koho tady páskoješ, co to zkoušíš. V čem je jakoby ten, jsou ty lidi jakoby drzí nebo prostě... Ani ne, ale nemají prostě nějakým způsobem, pro mě to řemeslo, ten holič, jako když si vezmeš číšníka, jo, dejme tomu, vezmeš si číšníka, tak máš číšníka v nějaký dvojkový putice prostě v hospodě, přijde, mrdne ti prostě na stůl takhle lahváče, vole, a pije, víš co. Pak máš číšníka,
který prostě přijde, pozdraví tě, zeptá se, jaký pivo chceš, a prostě jo, dá ti tam tácek, položí ti tam to pivo. A s tímhle vidíš, druhém číšníku ty se nesetkáváš prostě. Ty se setkáváš přesně prostě. Tak, přesně tak. Jako z většiny. Neříkám, že jsou takový všichni, ale to poznáš, jako já, tím, že seš holič, tak máš, jako vytříbíš si sociální cítění. Jasný, takže, empatii nějakou empatii, k těm lidem. Přesně. Takže ty poznáš už na první pohled, jako kdo ten člověk je v podstatě. Jako... Už jak otvírá vlastně dveře, jak přijde, jak tě pozdraví, přesně. Tak automaticky již odkaď vítrvané. Přesně, přesně. Jako dáš mu šanci, že jo, nějakým způsobem, ale během 5-10 minut prostě vidíš, jestli ho chceš, anebo jestli ho nechceš. Mně dneska už nejde o to, jestli umí stříhat nebo neumí, ale přesně o to, jestli se umí chovat. Jako. Takže třeba kdybych ti to jako měl dát úplně na příkladu, tak... může jako přijít týpek, může mít skerovaný celý jako ksicht a neodsoudím ho. A kolikrát mnohdy jako se chová mnohem líp prostě než týpek, který tam přijde. Já jsem viděl jedno tvoje video, který tam přijde s rozepnutou košilí až u pupíku, víš co? A řekne, vole, zdár, píčo, jsem tady. Jako. To je v prdele, to mě vždycky úplně ty jako zdár. Já jsem nějakej. Přesně. Hele, a jak si to představuješ? No, ale představuji si to tak, že mi dáš, ty vole, já nevím, 70%, vole, víš, a jako... A, prostě ale, čůrák úplně. A naučím se tady něco a za rok půjdu a otevřu si svůj vlastní rád. Prostě, kámo, ne, no. Jako, ty píšu. To prostě ne. Jako. To je skvělý. To... Mně se jenom líbí, že i když ty lidi jsou ještě tak blbí, že ti to ještě jako třeba jako řeknou, prostě vyloženě, že teďka ty seš jakoby v uvozovkách v roli toho debílka, který ho tam jako, ty ho tam jako budeš živit, aby on si za tebe mohl jako otevřít prostě svůj přesně, podnik. Přesně. Hele, já bych, kdyby ten člověk přišel a řekl mi, hele, baví mě stříhání, tady se mi líbí tvůj barbershop, rád bych tady dělal a když třeba jednou to dopadne za 4, 5, 6 let, tak bych si jednou chtěl otevřít sám svůj barbershop, protože by to byl můj sen. Jsme úplně nikde jinde, ale přesně týpek přijde, zahraješ mi tady 70%, abych si mohl otevřít svůj barbershop. Hele, já jsem přesně poslouchal tyhle ty keci na školeních, když někdo přišel, kluk stříhal 3 měsíce a začal tam přesně jako dělat úplně v 17, úplně tam vidím v těch šandách, ty vole, takový to příště. Už jenom do vlastního. Týpek vůbec v životě nezaplatil ani sockou zdrávku, vůbec nic neví. No jasně, no jasně. Ale prostě to, ale prostě tam přijde úplně jak Michael Jackson, ty vole. Tohle to mě je to úplně jako, ale opakuje se to jakoby často, jo. Já to od těch, protože teďka od té doby, co jsem začal točit ty videa, tak se s nějakýma holičema nebo majitelma těch barbershopů setkávám a oni mi říkají furt to stejný dokola. Hmm. Že paradoxně, to řemeslo jde tou, jakoby, tím výkonem toho střihu, čím dál víc nahoru, ale to chování jde čím dál tím víc do hajzlu, ty jo. Je to tak, no. Tím výkonem přesně, tou kvalitou toho střihu si troufnu říct, že v České republice ty holiči jsou z Evropy jako fakt mezi jedničkama prostě. To mezi prvníma příčkama, já si to myslím úplně stejně. Ale tím servisem obecným, tak to trošku pokulhává, no, ale jako to každej ví, kde to pokulhává a každý si potom jako vybírá podle toho. Jediný, jako co mě na tom štve, že nechci být tady nějaký jako negativní, ale jediný, co mě na tom jako sere, je to, že si otvírá barbershop každej druhej. Je to jak kebab. Přesně. A potom ale se hází celkově na to řemeslo, prostě celkově. Jo, nějaký špatný světlo. Ale to je asi to stejný, jako plácnu. Máš oktagon a pak přijde Clash of Stars. Nebo... Jasný. A víš co, a oni ty z toho oktagonu. Třeba tohle je jako úplně jako odlišný pojem, Clash of Stars a oktagon. Ale máš, tyhle dvě věci se pro mě jako nedají srovnávat. Stejně jako nemůžeš srovnat barbershop s kadeřnictvím, ale... jako rozumím, co tím chceš říct. Prostě tebe vadí, že ostatní, že se na tebe pohlíží stejně, jako na ty lidi, kteří jsou drzí a dějí tu práci třeba špatně. Jo. A vlastně můžeš klidně stříhat jako 3 měsíce, můžeš si klidně otevřít barbershop, ale dělej to teda kvalitně. Chápeš, že mě nevadí, jako že tamhle někdo si prošel vůbec ničím a vlastně si otevřel. To mi vůbec nevadí. Mě vadí okay, tě, takže tohle tě paradoxně jako neuráží na tom, že někdo prostě jakoby protože já si myslím, že mezi těma holičema je i takový jakoby netradovaný, že bys měl mít jakoby odstříháno, už bys měl být jako v nějaký pozici, když si ten barbershop jdeš otvírat. Já na jednu stranu jako obdivuju třeba kluky, který plácnou, mají tady vole 3-4 školení a teď si řeknu,
Bím dobrý, jedu Valašské Meziříčí a tam otevřu barbershop, nazdar. No to je na hovno, jako. Protože téměř z 99% ten barbershop nebude jako úplně top one, jako. A to je o co by se podle mě měl každý ten barbershop a i zároveň ten holič jako snažit. A jako pokud si otvíráš barbershop jenom za tím cílem, že chceš jezdit Mercedesu a vydělávat miliony, tak, tak to tak ani nebude. Jako. To je ono, jako bude, aby, si měl ten, dobu, aby jako. Si měl ten Mercedes, tak to bys musel mít jako docela dobrý ceník na těch 70% ty malíku. To bys musel kurva jakoby vystříhat, ale fakt je ten už, jak jsme se i o tom bavili, že jsou lidi, kteří stříhají úplně jak, jako, úplně jak blázni. A já ti, počkej, já ti rovnou doleju. Jasný, díky.